Zdar lidi, v tomhle videu bych vám jenom chtěl hrozně moc poděkovat, protože jsme se dostali na 600 odběratelů. Je to fakt něco, nebo aspoň pro mě je to fakt něco. Přece jenom dělám to nějak přes 2 měsíce a dostal jsem se na tohle číslo. Hrozně moc vám děkuju, že mě prostě odebíráte, že to sledujete, že vás to baví. A hrozně moc vám děkuju, že jste se taky přidali na Facebook, jo, a prostě na všechny tyhle ty další aktivity, co se snažím a co dělám. Zároveň teď zkouším streamovat, ale bohužel nemám na to moc silný železo, ale s trochou štěstí to nastavím tak, aby to šlo. Takže děkuju vám ještě jednou, když tak na ten stream, tam se můžete přihlásit taky a odebírat. No a to je ode mě všechno, zatím se mějte.